po třetině prvej 1-0 super výsledok tu a věděli jsme, že oni přidají a potom jsme zase otupili ten jejich tlak a už jsme to v pohodě v podstatě dohrali. Hlavně jsme si dohovorili, aby jsme jim nedali čuchnout a Francik, co tam mal, tak to vychytal. Mali jsme dobré oslabovky dneska a super výkon. My jsme hrali jednoducho, rýchlo dopredu, keď to nešlo, tak jsme to zatiahli, keď to išlo, tak jsme išli po nich. Takže si myslím, že po všetkých stránkách, aj taktické, aj strelecké, aj zadu, dneska to bylo pohodlné. Já jsem hovoril, že jeden mi stačí na Vianoce a jeden na narozeniny a má splněno, ale tak já jsem tam od jiných věcí, ale samozřejmě toto je nastavba a v dnešní době už se chce od každého, aby plnil aj dopredu, okolí, aj dozadu, takže jsem rád.